Krásný den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu našeho Petra Chobota. Děkuji. Ahoj, Peťo. Ahoj, ahoj. My jsme tentokrát divákům něco dlužní. Já jsem naposled otevřela téma Bůh, božství. A slíbili jsme divákům, že se na to téma trochu podívám. A taky byl velký zájem, velké ohlasy. A já jsem si s dovolením trochu pár otázek vypsala, moc se tím nebudu trápit. Tak to bude velice zajímavý, protože jako já absolutně nic připraveného nemám tady na to téma. Peťo, jak my tě známe, ty jenom se napojíš a už to samo proudí. Já jsem si tady připravil rostlinku Sideritis z Kardika a úplně jsem někde jinde tematicky, ale to je dobře, protože aspoň se teda nějakým způsobem nějak napojím a uvidím, co přijde na daný Čověček, téma. Diváci měli hodně zájem o mimozemštěny, aby si vysvětlil, jasně. Jestli teda kolik těch ras je, v naší galaxii asi hodně těžko spočítáme. A někteří se i ptají, jestli jsou všechny ty rasy dobrý, nebo jak to tam vlastně je. Je to na tobě, Peťo. No, tak to je náročný téma samozřejmě, velmi náročný. Ale jako... No... Jak kde začít, viď? Nezačneme, jak je to fakt s tím Bohem? Jak to má křesťanská víra a podobně? No, tak jako samozřejmě to je asi pro řadu lidí fascinující téma. Tak lidi si vytvořili ten pojem Bůh tady na té planetě. A samozřejmě, že on do jisté míry odpovídá něčemu reálnému. Jo? Jako do jisté míry. Je to strašně široký téma. Já jsem se setkal tady na té planetě, že jo, během tady té svojí inkarnace, během těch pár desítek let, co tady jsem, v tomhle podivným, velmi pro mě teda velice extrémně podivným prostředí, s různými představami Boha a myslím si, že z mého pohledu, teď budu mluvit, nechci nikoho nějak urazit, ale prostě mluvím ze svého pohledu, jo, tak některé ty představy Boha jako pro mě jsou velice jako toxické, jak se říká, některé jsou velice negativní, hlavně ty představy, ty antropomorfní představy, se kterými se setkáváme především u takzvaných abrahamovských náboženství, jo, prostě ty představy, co nejvíc ovlivnily Evropu a je to ta představa, že Bůh je bytost. A už tohleto samo toho takzvaného Boha strašně omezuje, v podstatě ho to mění v jeho karikaturu. Už jenom prohlásit, že to je bytost, tak je to, jako bychom chtěli zavřít věčnost do krabičky od sirek. A potom samozřejmě ještě, když na tu krabičku od sirek nalepíme obrázek nějakého otce třeba, jo, nebo nějakého samce, opičího samce, protože co je to otec, opičí samec, jo, vlastně, tak tím z toho Boha uděláme už v podstatě, no, opici, uděláme z něj opici. A já si vzpomínám, jenom mi tak, jsem si tak vzpomněl teďka, jak jednou byl jsem svědkem takového sporu nějakého misionáře severoamerického v pralese s nějakým učitelem vesnickým, který byl zastánce evoluce. A ten učitel říkal, člověk vznikl z opice, jo, a ten misionář na něj křičel, ne, člověka stvořil Bůh. A byl tam u toho šaman, jako starý, který se, no prostě, oni se hádali v takový jako hospůdce venkovní. A šaman tam šel si zrovna pro něco si tam šel koupit prostě. A ten šaman se začal smát huronsky a říkal, tak to není. Je to tak, že člověk udělal z Boha opici, jim řekl. Jo, a tou jednou větou vlastně vystihl úplně všechno. Člověk udělal z Boha opici. Jo, že vlastně člověk prostě si toho Boha představuje jako opici.
Jo, že vlastně, jo, že, což byla úplně geniální věta a v podstatě ty dva lidi, co se tam hádali, jo, ten misionář a ten učitel, to zprvu vůbec nechápali, co má na mysli. Možná to nepochopili nikdy, jo, ale naravně jsem se teda pobavil, protože to je, myslím, přesně vystiženo. Člověk udělal z Boha opici. Jo. Samozřejmě, že skutečnému Bohu to nevadí, tomu nevadí nic. A i kdyby se cokoliv stalo, i kdyby tento vesmír skolaboval a kdyby nekonečně mnoho dalších vesmírů skolabovalo nebo vzniklo, nebo se uvnitř těch vesmírů stalo cokoliv, tak tomu skutečnému Bohu to nijak neublíží, ani dá se říct, že to příliš nezaregistruje. Čili ho bereš jako nějaký soucno? Ano, je to vědomí, já především vnímám takzvaného Boha jako vědomí. A toto vědomí je pro mě jakési prvotní bytí, nebo základní bytí. Nechci ani říkat prvotní, protože v tom Bohu nehraje jakoukoliv roli pojem čas, takže vlastně i ta prvotnost, ten pojem tam nehraje roli. Jo? Ono to vlastně je stálé bytí, takhle bych to nazval. A je to něco v podstatě, co můžu vnímat kdykoliv, i třeba teď to můžu tady vnímat, stačí mi v podstatě se na to jakoby zaměřit. A když se na to zaměřuju, tak zprvu jakoby mám ten pocit, že se zaměřuju do svého středu. Mohl bych říct někam, řekněme, do středu hrudi. A potom ovšem dojde k tomu, že se to jakoby rozšíří a že nelze mluvit o nějaké bodovosti nebo o vůbec prostorovosti, jo? Jako nelze to charakterizovat vůbec prostorově, ale ani časově. A v podstatě, když tohle to prožívám, tak všechno třeba, co tady takzvaně existuje, okamžitě pro mě se mění jenom v takové víry a pole informace a energie. Jo? Všechno je to jenom, najednou je to okamžitě frekvence. Tady ten stůl, to je jenom prostě nějaká vířící frekvence. My dva, jo, jsme oblaka vířících frekvencí a v tom víření je všechno, v tom je i naše takzvaná minulost, de facto iluze naší minulosti, že i ta minulost je jakoby nasimulovaná, jo. V tom je spousta věcí. Prostě najednou i tohle to vnímám jako de facto součást toho takzvaného Boha. Je to jenom jeho zvláštní forma vyjádření. Jo? Je to jako kdyby nějaká nekonečně malá část toho základního vědomí prostě v sobě zahrála tady to všechno. Jo? Nás, naši přítomnost, minulost, budoucnost, tento vesmír, další vesmíry, další biliony bytostí, včetně hmyzu, mimozemšťanů, já nevím, dalších lidí, jo. Prostě najednou necítíš vůbec žádný rozdíl mezi člověkem a Bohem, nebo slimákem a Bohem, jo, vosou a Bohem, mezi galaxií a Bohem. Je to totéž, jenom je to jiný vyjádření toho Boha. Prostě se vyjadřuje jiným způsobem, vyjadřuje se jako forma, vyjadřuje se jako děj, vyjadřuje se jako pohyb. Nějaký stav energie. Ano, ano, ano. Vyjadřuje se jako emoce třeba, vyjadřuje se jako myšlení, ale a je to úplně jedno. Prostě lidi mají pořád ten pocit, že musí nějakým způsobem nalézat Boha, ale Bůh je už dávno nalezl, jo? On je vytvořil, takže a vytváří ty lidi. Takže vlastně to nalézání, ten Bůh se nedá najít nikde v nějakém místě konkrétním. Ale mohl bych říci, jako, ale je to jenom v uvozovkách, že se dá najít uvnitř. Jo? Uvnitř, když člověk vlastně se zvnitřní, když se zaměří na sebe sama, do sebe sama, tak jakoby nalézá toho Boha, ale i to jako je jenom velice kulhající příměr, jako na obě nohy kulhající příměr, ale je to tomu asi nejblíž, jo? Jako, nebo nevím, jestli to dokážu nějak líp vyjádřit, ale každopádně
Bůh je prostě stav pro mě. To je vlastně stav vědomí nebo stav bytí. A my jsme ten Bůh, kámen je Bůh, jo, mravenec je Bůh, prostě není nic, co by nebylo Bohem. Jo, prostě je to jenom Bůh v jiném stavu jako sebe sama, jo, v jiném stavu svého vyjádření. To je právě zvláštní. Já jsem tady to prožíval od dětství. V dětství raným právě jsem měl docela problém to vyjádřit a všichni se smáli, protože jsem jim říkal, já jsem teď byl v jiném stavu, nebo jsem šel do jiného stavu. A samozřejmě v češtině prostě to v jiném stavu, což jsem nevěděl, že je taková blbost, jo, že se to vyjadřuje jako, pro, jako vlastně těhotenství, že to je tak, to jsem nevěděl, když mi bylo 5 let, nebo prostě 6 let, že jo, nebo... Tak pak jsem, ale docela záhy, už v nějakých 7 letech jsem mluvil o tom, že jsem byl v jiném stavu vědomí, protože jsem zjistil, že existuje slovo vědomí. Ale i tak to jako na někoho neudělalo nějak moc dojem, jo, že prostě nikdo to nechápal a měl jsem na mysli tohle. Protože mě nějak zvlášť jako v dětství, jak to říct, neudivoval kontakt s takzvanými duchy. Jo, s ex-lidmi, s těmi jsem běžně komunikoval, jo, nebo s nějakými světelnými bytostmi z jiných světů. To pro mě byla normální věc v podstatě, ale co mě udivovalo a fascinovalo, bylo právě tohleto splynutí s tím takzvaným Bohem, jo, s tím jsoucnem. Protože to bylo neskutečně silný a nějakou dobu potom jsem nedokázal se až tak úplně přepnout do tady toho režimu, protože skutečně to byly stavy, ale jsou to stejné stavy jako teď, kdy prostě všechno se rozpustilo, naprosto všechno jakoby tady de facto, ne že by to přestalo existovat, ale existovalo to, takže to existovalo a současně neexistovalo. A vlastně byl to ten Bůh, jo? Byl to pohyb Boha, Bůh v pohybu, Bůh v nějaké jako akci, jo? V nějakém konání. Najednou vlastně prožíváš něco, co je de facto mimo prožitek, co překračuje i ten pojem prožitek, protože i ten prožitek je něco odvozeného, jo? Ale si prostě v tom základním bytí a si to základní bytí a víš, že tady nikdy nic jiného nebylo. A nebude. Jo, a vlastně, jo, takže pro mě prostě tohleto jakoby je ten v uvozovkách Bůh. Jo. Peťo, diváci se ptali, jak vnímáš tu ten opak Boha, čili jakoby ďábla, nebo prostě ty temné hmoty, antihmoty, jedno jak to nazveme, jestli je taky stvořená tím Bohem, a nebo jestli je stvořená zase úplně někým jiným světem. Čili jak to vnímáš? A taky se někteří diváci ptali, proč vůbec Bůh stvořil něco tak zlýho, jako je třeba zlo. Ano, ano, to je zajímavá otázka, samozřejmě hodně klíčová tohleto. A je to vůbec otázka, jak definovat zlo. Jo? Co to vůbec je, to zlo? Zlo je v podstatě strach, z mého pohledu, jak ho vnímám, zlo je strach, synonymum strachu a nevědomosti. No a samozřejmě jsou životní formy, které žijí ve strachu a nevědomosti a které konají tak, že ubližují jiným životním formám nebo na nich nějak parazitují, jo, nebo jsou to tvorové, kteří se chovají dravčím způsobem. Útočí třeba na jiné formy života, zneužívají je. To známe velice dobře tady z prostředí téhle planety, jo? Tady se to děje běžně. Tohle to je taková zatím teda planeta zneužívání, planeta, nechci říct přímo zla, ale je to svět, ve kterém to zlo očividně je stále ještě dost aktivní. No, já to vnímám jako součást velkého experimentu. Ten zdroj, jak bych to vyjádřil, je tady ta podstata a ta podstata je prostě nějaké vědomí. To vědomí je nejenže absolutně čisté, to vědomí je ještě před
tím pojmem čistota. Ono ten pojem vůbec nepotřebuje, ono prostě ještě před ním. Jo, tam jako, ono je mimo pojmy, to vědomí je zcela mimo pojmy. A tím pádem v něm jakoby není žádné zlo, ale to vědomí v sobě vytvořilo nebo vytváří experimenty. Jo, a vlastně v rámci toho experimentu, jak to vnímám, vzniklo i to, čemu říkáme zlo. To znamená, vznikla tam nevědomost a vzniklo tam něco dravčího, ty dravčí formace vědomí. A ty prostě na nás působí, nejen na nás, prostě jsou zde. A teď je otázka, nakolik teda je nutné, aby tyhle ty formy existovaly. Já to vnímám tak, že v rámci toho experimentu si vědomí vybírá, v rámci toho takzvaného Boha, toho absolutna, toho základu si vědomí nevybírá, protože současně má k dispozici de facto všechno, jakoby všechno a nic, jo? Ono si nemá z čeho vybírat. Ale v rámci toho experimentu, když jsme tady ve vesmíru a jsme bytosti, bytostné vědomí, tak my si vybíráme, my máme možnost si vybírat a my máme možnost si vybírat, jestli budeme žít jakoby ve zlu nebo v dobru. A v podstatě to podle mě záleží na nás. Jo, záleží to na nás jako na vědomí, zda si vybereme svět dobra nebo svět zla. Protože my si neustále si vybíráme realitu, ve které existujeme. Já třeba jsem šel dobrovolně tady do té verze reality. Jo? Samozřejmě, že minulost je iluze, ale v rámci toho experimentu to je i skutečnost, má jakousi míru skutečnosti. A teď třeba, až odejdu tady z toho konkrétního dílku toho experimentu, třeba tady z téhleté metagalaxie, tady z tohoto místa, jo? Tady z této galaxie, tady ze sluneční soustavy, z této planety, tak můžu jít do jiného dílku té skládanky, té jakési iluze virtuální, té hry, jo? Toho experimentu. A můžu jít klidně třeba do doby dinosaurů, můžu jít klidně do druhohor, můžu se ocitnout 60 milionů let před tady tou chvílí a tam existovat. Klidně, bez problému. Můžu se ocitnout před vznikem této galaxie, bez problému. Takže lze se posouvat v čase i v prostoru. A můžu se ocitnout v nějakém úplně jiném časovém pásmu. Jo? Zase třeba vzhledem k tomuto světu to bude budoucnost. Budoucnost nebo minulost. Nebo to bude nějaká paralelní existence. Jo? Je tady spousta dalších paralelních řečiš, paralelních jakoby paralelních proudění existence. Takže já jsem se rozhodl třeba jít tady do toho dílku a věděl jsem v zásadě, co mě tady čeká. A věděl jsem, že mě tady čeká i to takzvané zlo, jo? Tedy nevědomost a dravčí formace vědomí. Že se s tím setkám. Takže to moje vědomí, to moje individualizované vědomí, protože my všichni jako bytosti jsme individualizované proudy toho Boha, toho absolutna. My jsme vlastně ten Bůh v akci, ten Bůh jakoby v pohybu, jo? Protože on nebo ona, ono právě to české slovo Bůh bohužel asociuje on to není žádný on, jo? To on můžeme škrtnout. Církev se také postavila. No, tak různé církve. Tak jak říkal Ježíš, prostě jsou to ti, co mluví o Bohu, ale jsou mu nejdál. Jo? Hmm. Takže to charakterizuje vlastně církve. Já doufám, že tato planeta se co nejdříve zbaví všech církví a náboženství, protože církve a náboženství z mého pohledu velice brání právě k přístupu k Bohu. Jo, je to prostě hlavní překážka toho, aby se naše vědomí dostalo k Bohu, protože Bůh je něco z mého pohledu jiného a z hlediska mojí zkušenosti je to něco jiného. Já jsem nikdy v tomto životě, podotýkám, neusiloval o nějaké hledání Boha, jo, nebo o nějaké přiblížení k Bohu. Prostě v tom raném dětství už jsem prožíval tyto stavy jakéhosi sjednocení s takzvaným Bohem, aniž se mě někdo ptal nebo neptal. Prostě jsem to prožíval a i teď mohu tyto stavy prožít de facto
de facto skoro kdykoliv. Jo? Samozřejmě, že tady to tělo někdy může nějakým způsobem být v vozovkách překážkou. Já ho tak teda nevnímám jako nějakou překážku. Pro mě je to jenom taková exotická hračka, jo, se kterou dočasně si hrají. Je to taková panenka na hraní, včetně té osobnosti toho Petra Chobota. Jo. To je pro mě směšná figurka, nějaký Petr Chobot. Jo, je to skutečně jenom prostě taková dočasná maska. Maska na hraní. A někdy samozřejmě jak to tělo, tak ta osobnost nás může v uvozovkách jakoby oddělovat od toho takzvaného Boha, tedy od toho základního jsoucna, ale opravdu jenom v uvozovkách. Tak samozřejmě, když třeba v tom těle je něco poškozeného, v tom biorobotovi, a my cítíme třeba nějakou extrémní bolest, tak nás to odvádí to naši pozornost, protože jsme na to tělo napojení. No pak je nejvhodnější z toho těla samozřejmě vystoupit. A už potom už samozřejmě tu bolest necítíme. Jo? Nebo už prostě nám to tělo nevadí. Pokud to tělo je teda schopno regenerace, tak se uzdraví a uspořádá se biologicky a chemicky tak, aby fungovalo a my se do něj můžeme vrátit. Pokud ne, tak samozřejmě necháme panenku odhozenou a vybereme si jinou, že jo, embryonální panenku anebo žádnou. Ale mluvím jenom o tom, že jsou situace, kdy to tělo nás může, naši pozornost může odvádět od té jakési božské přítomnosti. Jo, používám teď lidská slova, podotýkám, jo, od toho základu, od té podstaty, od toho božství, přesně tak. A někdy nás odvádí naše osobnost, protože ta osobnost je jenom klam, osobnost je vytvořená v dětství především, no vytváří se na základě genetických vlivů, na základě nejrůznějších společenských vlivů, na základě výchovy, na základě různých našich zkušeností, včetně samozřejmě takzvaných reinkarnačních zkušeností, ale ve skutečnosti je to maska. Ale někdy i tato maska, jakoby, protože ona má taky svoji vlastní životnost, taky nás může odvádět a my se můžeme zaobírat nějakými prostě konkrétními drobnostmi, de facto malichernostmi, ale jo, někdy jsou to nějaké věci, kterými se prostě v danou chvíli musíme zabývat. Třeba řídíme letadlo a nebo auto nebo cokoliv, musíme jakoby svoji pozornost směřovat na nějaký proces. Takže v té chvíli jako bytostné vědomí v takzvaném těle, v organickém těle, se můžeme cítit jakoby oddělení od toho základního božství, ale my od něj oddělení ve skutečnosti nikdy nejsme. Jo? A kdykoliv, jak se říká v Andách, můžeme odložit jak jednu, tak druhou masku. V Andách symbolizují právě iluzi, ve které žijeme dvě masky a někdy šamani je jakoby nosí při určitých příležitostech jako viditelné symboly na sobě. Jedna ta maska je maska osobnosti a druhá ta maska je maska toho těla. Jo? Takže my jsme vlastně jakoby dvojnásobně zamaskovaný Bůh. Ale ve skutečnosti, protože i ta takzvaná duše je de facto maska. Jo? I ten náš duch, záleží na té interpretaci toho konkrétního šamana, někdy se to vnímá tak, že vlastně duch je tou maskou a individuální duch a za ní je už ten Bůh. Někdy se to vnímá tak, že duše, to jest vlastně část toho ducha, která se inkarnuje, je tou jednou maskou, jo? A tou další je vlastně tělo. Ale každopádně my jsme zamaskovaná věčnost, která sama před sebou je zamaskovaná. Jo? My jsme věčnost v roušce. A to je hezky, to se mi líbí. Budu se tak představovat, až by ta čili zamaskovaná věčnost. Jo? To je hezký, viď? Jo. Takže před takzvaným Bohem nebo absolutnem se nedá nikam utéct, protože my jsme jím. Jo? A každý na to de facto stejně je nakonec jednou nucen přijít. Jo? Samozřejmě, že můžeme třeba po fyzická smrt moc neznamená většinou pro miliardy inkarnujících se
duchů zde tolik neznamená, je to nepatrná změna, protože je asi jako když si sundáte staré kalhoty obnošené nebo zujete prostě obnošené boty. A pak většinou se dostáváme do astrálního prostoru, kde zase žijeme iluzi. Ten astrální prostor je jakoby jenom jiná sekce téhož vězení. Jo? To je to samé jako tady země hmotná, je to jako jiná sekce prostě téhož kriminálu, v podstatě kriminálu s nápisem iluze. A ten astrál, to je taky život v iluzi, ale my můžeme, pokud chceme, pokud na to máme dost sil, jo, ta síla se manifestuje především jako naše energetická centra, to, čemu jogini říkají čakry, jo, a čemu se v Andách říká ňavy. A co já pořád opakuju, že jsou to vlastně pro nás strašně důležitá centra. A důležitá věc, ta centra, že? Tak když je máme hodně silná, ta centra, především centrum, které tady v hmotném realitě je uprostřed hrudi, a centra, která jsou tady jakoby v lebce nebo nad lebkou, tak my můžeme se odvážit k tomu, že po fyzické smrti, ale nemusí to být taky po fyzické smrti, může to být kdykoliv během fyzického života, že si řekneme, jako já chci vidět pravdu. A v té chvíli třeba se stane to, že tvoje vlastní hlubší vědomí s tebou začne mluvit. Tvoje vlastní hlubší vědomí, a to pak opravdu nestačí žasnout, a to hlubší vědomí ti řekne, všechno, co jsi do této chvíle prožil, byla iluze, bylo ti pouze dovoleno si to představovat. To, že ses narodil. Ale včetně takových věcí, což jako už může samozřejmě u lidí trošku, jak to říct, budit strach, jo, z toho poznání, že lidi, všichni lidi, se kterými jsi se kdy v životě setkal, byly iluze. Jo? Všechno, co jsi hmatal, tvoje děti, tvoje rodiče, to byla iluze. Nic z toho nebylo skutečné. A samozřejmě, že ty můžeš kdykoliv přepnout do toho modu těch spodních center, kdy ty bytosti se pro tebe zhmotní i na tom astrále a kdy jsou to prostě další duchové. Můžeš, ale taky, jak říkám, od určitého stupně aktivace těch tvých energetických center zjišťuješ, že i tyto všechny bytosti jsou jenom vyjádřením absolutna. Jo, jsou to, je to vyjádření absolutna stejně jako ty. A ty pak najednou zjistíš, že ty jsi ten oceán toho absolutna a ty bytosti, včetně tvého jako já, to jsou ty vlnky na hladině nad tebou. Jo, a že ty nejsi o nic méně třeba svojí matkou, svým dítětem, ale ani třeba svým nepřítelem uhlavním, jo, nebo pavoukem, nebo užovkou, než tady ty tvorové. Že ty jsi taky tady těmi tvory. Jo, že když se stotožníš s tím absolutnem, tak jsi naprosto vším, jo, a jsi čímkoliv, co může existovat nebo existuje. Jo, jsi kamenem, jsi skálou, jsi tady tou rostlinou, jsi deritis z Bulharska, jsi čímkoliv. Jo, prostě jako není mezi tebou a jinými bytostmi rozdíl. Nemůže být, prostě se stáváš zase pro sebe tím prvotním vědomím. A tohle je něco třeba, čeho se někdy můžou lidi bát, protože si řeknou, že ztratí svou individualitu. No kdyby věděli, co získávají za ní, tak jako to je jako, když, já nevím, odevzdáš tady hrstičku špíny a za ní dostaneš tunu zlata. Jo? Ale samozřejmě ono to funguje i tak, že ku podivu není třeba se bát toho hlubšího stotožňování se s tím takzvaným Bohem nebo s absolutním, s podstatou, protože ta tvoje individualita zůstává zachovaná a když chceš, tak se k ní zase vracíš. Jo, a i důkazem je to, že prostě já třeba nějak kontinuálně funguji jako osobnost, i když svoji osobnost považuji za iluzi a je to pro mě jen pracovní nástroj, ta takzvaná osobnost, ale ta osobnost existuje, jo, v čase. I když zažiju to stotožnění s tím absolutnem, s tím Bohem, tak stejně pak mohu si obléct zase tu masku toho jakéhosi Petra Chobota, jo? A de facto mohu fungovat tak, že to na mě nějak nikdo moc třeba nepozná, jo? Že vlastně jsem nějakou dobu vůbec neexistoval jako bytost, jako konkrétní bytost. Jo? Takže to je ta otázka toho takzvaného Boha je
naprosto fascinující. Jo, pro mě prostě Bůh je podstata. Ale myslím si, že tak to vlastně... Jsi řekl hezky, Bůh je podstata. Podstata možná úplně všeho, viď? Protože diváci se i ptají, jestli Bůh stvořil i svého antiboha, to znamená tu temnou hmotu, to zlo. A proč to udělal? No, on jako z mého pohledu není tady žádný antibůh. Tady prostě ten Bůh je absolutní síla, jako té nemůže nic vzdorovat. Tam prostě on, Bůh, nemá žádného nepřítele. To je prostě vědomí, které je nedotknutelné čímkoliv, jo, jakýmkoliv procesem. Takže už z principu, cokoliv se stane, prostě jak jsem říkal, cokoliv se stane v jakémkoliv vesmíru, nebo cokoliv se stane s jakýmkoliv vesmírem, tak se Boha netkne, toho skutečného Boha se to vůbec netkne. Když si představíme toho Boha třeba obrazně řečeno jako oceán, nekonečný oceán vědomí, ve kterém se vznáší nekonečně malá bublinka. A ta nekonečně malá bublinka je tento experiment. To znamená, to je vlastně to, co považujeme jakoby za bytosti, vesmíry, čas, prostor, různé časy a prostory. A v rámci té nekonečně malé bublinky dochází k různým experimentům. A třeba v jednom z vesmíru, nebo to jedno v miliardě vesmírů, z toho nekonečného počtu vesmírů, které vznikají a zanikají v té bublince, může vzniknout experiment takzvaného zla. To znamená, mohou tam vznikat ty dravčí formace toho vědomí, které útočí na jiné formace vědomí. A teď je otázka, co to vlastně udělá. Jo? Jestli to urychlí vývoj toho vědomí, jo, v tom daném vesmíru, nebo ho to zastaví, nebo ho to nějak paralyzuje. Jo? A to vlastně my teďka tady řešíme. My jsme ten experiment. Určitě, protože vlastně lidi vnímají Bůh jako Boha jako tvořivou energii, ano, a antiboha jako tou ničivou energii. A teď, který vývoj je rychlejší? Jestli, když tvoříš a neustále jako si v evoluci jdeš dopředu, anebo když uděláš, tvoříš a zase to zničíš, zase tvoříš, zase to zničíš. Ano. Čili krok dopředu, aby tomu tady na zemi říkáme dva zpátky. No ono v podstatě... A proč to tak vůbec je? Ve světě pomíjivosti není možné tvořit bez ničení. Jo, ty rostliny třeba taky vlastně odumřou a pak vyrostou znova na jaře. Jo, zbyde jenom ten kořen pod zemí, nebo zbydou jenom semínka. Nebo když se třeba vyvíjí embryo, tak některé buňky musí odumřít. Oni jsou v podstatě zabíjeny teda, jo, systematicky, protože jinak bychom měli ploutve, neměli bychom prsty, protože vlastně ta buněčná smrt vykrojí z těch ploutviček ty prsty. Jo? Nebo museli bychom žít s ocasem, protože jako embrya máme ocasy všichni, že jo? A ten ocas musí být zlikvidovaný. Takže tam dochází k ničení. Ale i to ničení v tomto směru je součástí tvůrčího procesu. Jo? Takže vlastně tvoření, když tesáš sochu, tak vlastně taky ničíš ten kámen, musíš z něj vlastně odštěpit kusy. Takže ve vesmírech aspoň tohoto typu, jako je tenhle ten, tak vlastně neexistuje tvoření bez ničení. Jo? Tady to ničení je všudy přítomné. Jo? Tady vybuchují hvězdy, tady kolabují hvězdy, mění se v černé díry a podobně. Prostě všechno je to v pohybu. Na planetách vybuchují sopky. Tahle ta planeta třeba má extrémní seismickou aktivitu. Jo? Je to velice nestabilní geologicky planeta. A život se tady bouřlivě vyvíjí. V podstatě 99% živočišných a rostlinných druhů, které když žili na této planetě, byly zničeny. Ale ne člověkem. Člověkem bylo zničeno nepatrné množství z nich, ale byly zničeny obrovskými přírodními katastrofami. Jo? Kdyby tady tu planetu třeba nezasáhl asteroid před 60 miliony lety, tak by tu dneska lidé nebyli, protože neměli by šanci proti dinosaurům. Tady by se proháněli prostě dinosauři a savci by nikdy nedostali šanci.
Ale stejně tak v prvohrách došlo k obrovským požárům v rozsáhlých části této planety, kdy hořely močály a tisíce let se tady všechno živé dusilo, jo, umíralo v křečích. A vlastně Země, to je planeta neustálých kataklizmat, jo, neustálého násilí, v podstatě se dá říct. To je planeta permanentního násilí. Takže v dobách třeba, kdy vznikaly různé lidské druhy a nevědělo se přesně ještě, jaké druhy budou vhodné třeba k inkarnaci nás jako duchů, jo? Prostě jaká těla nás snesou, jaká ne, tak zase spousta těch hominidů byla zlikvidována. Prostě zanikly, buď to se navzájem likvidovali, anebo zanikaly změnami přírodními. Jinak bychom tady dneska měli desítky různých druhů jako lidí, což nemáme v současné době. Tady bylo mnohem víc druhů lidí v minulosti. Takže je to planeta vlastně neustálého ničení a obnovování se. A já to vnímám, já nevnímám tuto ničení jako zlo, ale vnímám to jako prostě dynamiku, jako součást dynamiky tady toho typu vesmíru. To zlo, to je něco jiného. To je prostě pro mě teda, pokud bychom použili toho slova, tak je to prostě nějaká strategie, kdy vyvinutá bytost, inteligentní bytost, vědomně zneužívá jiné formy života, aby nějakým způsobem nasytila svoje potřeby. Nebo aby se třeba pobavila. No, i to je v podstatě nějaké nasycování nějakých emocionálních potřeb. Takže takhle lze vnímat zlo. Co je to zlo pro člověka třeba? Otevřeně řečeno, když se teda diváci ptali na ty emzáky. Budiš, já jsem skutečně schopný, už protože se můžu vymisťovat z těla, mohu se vymisťovat z těla, je to zábavné. Někdy už pořádně nevím, jestli mám tělo nebo nemám zrovna. Já mám v pokoji taková zrcadla umístěná, takže když se neodráží v těch zrcadlech nic, tak zjistím, že nemám fyzické tělo. Jo, v noci, když vystoupím z těla, nebo nemusí být úplná tma, tak zjišťuju někdy, jako, jo, je to zábavný příklad, jestli jsem mimo tělo, podle toho, zda se odrážím v zrcadlech. Jo, ale protože pro mě je to úplně jakoby samozřejmá věc, jo, prostě tohleto tělo opravdu nic neznamená. Jo, ta fyzická těla skutečně nic neznamenají. A my můžeme se z nich vymisťovat. No a když se vymyslím z fyzického těla, tak můžu získávat řadu informací. O mnoha těch informacích nechci prostě programově mluvit z toho důvodu, že by to mohlo lidi zmást, nebo by to mohlo vyvolávat nějaké, z mého pohledu, nezdravé třeba proudění na téhle planetě v tom směru, že by to třeba dostávalo lidi, jak se říká, do fajtu, do konfliktu. Jo, protože by třeba je to mohlo i nějak nezdravě radikalizovat. Nechci vyvolávat nějaké konflikty. Jo? Prostě v tom směru, že všechno má svůj čas. Jo? Prostě všechno má svůj čas a některé ty informace se dostanou k lidem teprve, až na to budou připraveni. Jo? Třeba teďka lidé by měli sledovat to, co se teď děje. Já jsem na to upozorňoval, myslím, minule, že vojáci budou postupně uvolňovat materiály o takzvaném UFO. A to se děje. No. A bude ještě dít a lidé se budou divit, co všechno se uvolní. Protože vojáci, to je ten paradox, třeba na této planetě v současné době armády nebo řekněme velitelství některých armád vnímám já jako tu nejpozitivnější zde teď přítomnou sílu, což je paradox, že? Protože vlastně ta armáda je něco stvořeného k ničení, k zabíjení. To je velký ale, paradox. Ale na planetě jako Země je i tohle to možné. Jo? Že v podstatě ty armády mohou sehrát v těchto letech nesmírně pozitivní roli. Peťo, ono to zní zvláštně, když říká, že vlastně armáda jo. Je ta, která je prospěšná ano. lidstvu. Jo, to zní velmi zvláštně, ale tady to je zvláštní planeta a je to paradox, ale skutečně, já to tak vnímám teda, že to tak je, protože myslím si, že v armádách
několika zemí na této planetě jsou teď lidi, nebo v jejich čele, jo, nebo lidi, kteří tam mají hlavní slovo. A v tajných službách teda taky, to je další paradox, jo, že tajné služby některé a lidi, kteří dlouho byli v čele těchto tajných služeb, nebo jsou dneska, takže už toho mají plné zuby, toho, co se děje na této planetě a jak je lidstvo zneužíváno. A začali zveřejňovat teda informace o emzákách a budou zveřejňovat věci, já doufám teda, že zveřejní tisíckrát víc a mám signály toho typu, že ano, a myslím si, že lidé budou úžasnout, naprosto úžasnou. A už tady budeme mít materiály, které lidem dají možnost, aby si jakoby udělali jasno v těchto věcech. Samozřejmě zůstane spousta lidí, kteří se zabední ve svých jako světečkách malých a odmítnou se tady tím tématem zabývat nebo odmítnou tomu vůbec věřit. Je to možné, jo? Protože lidi někdy realitu jako vnímají selektivně a nechtějí prostě určité informace vůbec přijmout. Ale nicméně ty informace pro ty, kteří budou ochotně v sobě procesovat, jo, zpracovávat, tady budou. A budou to informace o emzákách. Co je to jakoby teď pro člověka zlo momentálně? No, z mého pohledu, chtě nechtě, jsou to mimozemské skupiny, emzáci, kteří se nechovají k lidstvu dobře a operují tady už tisíce let. A o těchto skupinách věděli třeba už staří bogomilci, jo, věděli o nich gnostici. Popisovali je úplně stejně, jako dneska je popisují ti lidé, kteří byli uneseni jako malé šedivé bytosti s velkýma očima. Popisovali je přesně stejně. Říkali, podobají se jakoby trochu lidskému plodu, embryu, ale je to něco mezi embryem a smrtkou. Embryem a kostrou lidskou, což je docela výstižný a přesný popis. A věděli o nich tedy už před minimálně nějakými 2000 lety. Dneska se tím tématem nezabýváme, ti bogomilci rozvíjeli, můžeme říci, techniky vědomí, kterými se bránili proti těmhletěm emzákům. Oni věděli, že třeba vynálezem těchto emzáků jsou právě lidská náboženství. A věděli, že právě ten vynález toho Boha Otce je vynález těchto emzáků, aby na této planetě dostali vlastně věci z rovnováhy. Aby právě pokořili ženský princip, aby ho de facto jakoby zlomili. Aby tady dostali energie mimo rovnováhu, aby člověka dostali mimo rovnováhu. Ano. Jo? Takže přesně tak. Věděli to esejci v oblasti dnešního Izraele, Nazorejci, tyto skupiny těchto úžasných, my bychom řekli, mystiků, ke kterým patřil třeba ten takzvaný Jan Křtitel, jo? A samozřejmě Kristus byla postava silně spřízněná právě s těmito lidmi. A ti o tom věděli taky a věděli, že třeba ten židovský démon Jehova, že je vynález vlastně těchto sil. No, protože Židé uctívali řadu bohů a mezi nimi také boha války, neboli boha zástupů. A zástupů, to bylo myšleno zástupu vojáků. A to byl právě Jehova. Jehova je bůh války. Takže vlastně celé křesťanství až do dnešního dne uctívá jako svého hlavního boha, boha války. A snaží se podsunout lidem tu ideu, naprosto absurdní, že Ježíš je syn boha války. Jo? Ježíš je syn Ježíš je syn pouštního démona, kterému je třeba obětovat zvířata, který hltá krev, líže krev. Protože vlastně jemu se obětovali, tomu Jehovovi se obětovali chlapci, především mladí chlapci. No to i v Bibli jsou ještě ty záznamy. On pak jako milostivě řekl, že vlastně místo těch chlapců, že mu stačí nějaká větší zvířata, když se podřežou a teče z nich dost krve. Takže samozřejmě tohle to byly emzácké operace, protože vlastně ti emzáci
pracovali už ve starém Egyptě, to jsou věci spojené s černou magií starého Egypta. Jehova je vlastně výtvor černých mágů ve starém Egyptě, Jehova nebo Jahve. A vlastně to je seskupení energie, žravé seskupení energie. A takových seskupení energie vytvářeli právě tito šedí emzáci a no, tvorové, jak bych je popsal, no zase, aby to nepochopili lidé špatně, protože tady je vžitá určitá představa, jako že reptiloidní bytosti jsou jako od přírody zlé a špatné, není to pravda, ale určité rysy reptiloidní nebo insektoidní tyhle ty bytosti jako mají, nebo jejich jako vyšší kasty. A je to stará rasa, která ovládla spoustu planet, nejen v této galaxii, zdaleka nejen. Mnoho planet na to doplatilo. Nicméně některým se podařilo z toho zajetí dostat. Jo? A takové by nám mohly být příkladem. Ale každopádně došlo k velkým manipulacím jednoduše lidmi, a můžeme říci lidskými dějinami, lidskou psychikou především, masové manipulace lidskou psychikou. A například teda tyto bytosti se silně orientovaly na určité kultury ve Střední Americe, na Židy třeba, a na různé skupiny lidí, které dokázali zpracovat, kde zjistili, že ty skupiny mohou podlehnout, že jsou dostatečně bezcitné. A snažili se ty lidi si vychovávat z nich bezcitné vlastně bytosti, které pak vedly k tomu, aby ovládli zbytek lidstva. Jo, a je to starý projekt, to je projekt starý několik tisíc let a v určitých fázích vývoje lidstvo bylo bezmocné relativně vůči vlivu těchto bytostí, ale relativně, protože lidé mají ve skutečnosti v sobě silné zbraně. Lidé nemusí mít kosmické lodě a nějaké paprskomety, aby se dokázali bránit těmto tvorům. My máme v sobě energetická centra a když ho svítíme třeba střed hrudi, tak tyto bytosti se těžko k nám dostanou. Jo? A my je vlastně vypudíme ze svého prostoru. Tyto bytosti fungují nejen na hmotné úrovni, ale i můžeme říci ve více rozměrných realitách. Nevím, jak to přesně popsat, ale lidé si myslí, že je tady jenom třeba trojrozměrný prostor, tento můžeme vnímat jako trojrozměrný, a pak už zase čtyřrozměrný, ale není to pravda. Je tady jakoby 3,5 rozměr, jo? Je tady... nebo to můžeme vyjádřit procenty, to se rozšiřuje pomalu, ty hranice mezi těmi dimenzemi jsou nejasné a spíš jakoby můžeme říci, na kolik procent je to ještě trojrozměr a na kolik čtyřrozměr. Třeba na 20% už je to čtyřrozměr a je tu pětirozměrný prostor a další. A ty řekněme, vyšší kasty těchto bytostí se nacházejí především v tom pěti rozměru, ale nacházejí se na různých úrovních, na řadě úrovní, ale i tady v hmotné realitě se mohou dočasně nacházet, třeba ve vnitřních určitých prostorách země, v určitých dutinách, v určitých jeskyních, v určitých jakoby podzemních prostorách, které jim vyhovují energeticky. Vyhovuje jim prostě energie spíš jako podzemní, než na povrchu země. A jako já tady s těmi tvory nějakým způsobem jsem se chtě nechtě dostal do kontaktu už v dětství, protože když vystoupíš z těla nebo mimosmyslově vnímáš, což prostě jsem chtě nechtě musel, jo, nebo prostě tak to bylo dáno, tak se setkáváš s nejrůznějšími projevy života, včetně teda tady těch tvorů. A ti tvorové, oni sami pro sebe samozřejmě nejsou zlí, jo? Nebo oni si neuvědomují to, že by byli zlí, nebo nechápou takto sebe sama. Ti tvorové jsou velmi
agresivně jakoby egoističtí. Ale já bych to řekl tak, na této planetě je spousta lidí dneska, kteří fungují úplně stejně jako tady ti tvorové. Jo? Protože když se podíváme na nějakého třeba tvrdého biznismena, jo, prostě, tak to je to samé. To je to samé. Prostě jsou to tvorové, kteří potlačili to, čemu říkáme svědomí, potlačili v sobě to, čemu říkáme láska, čili soucit, empatie, možnost vciťovat se do jiných živých tvorů, no a potom jim neklade sebe menší problém unášet lidi a mazat jim paměť a hrát si s nimi, jo, a dělat nějaké věci, nějaké pokusy, ale především oni získávají z lidí energii. Často unášejí lidi jenom proto, aby je vyděsili a získali z nich energii. Jo? Třeba jim promítají obrazy ničené planety Země a berou přitom z nich energii, nebo je podrubují nějakým bolestivým jakoby prohlídkám medicínským, ale je to vlastně jenom proto, aby z nich získávali energii. Jo? Je to taková maska. Ale samozřejmě, že situace je komplikovanější, protože kromě tady těch tvorů operují v prostoru Země ještě další jednotky, další tvorové, kteří třeba se snaží pozitivně zasahovat do našeho genetického kódu. Jo? Ale celkově, když to zjednodušíme, tak vnímám to tak, že v této dnešní situaci je toto pro člověka to největší zlo. Jo? To, co se děje na povrchu této planety, se s tím vůbec nedá srovnat. Navíc to, co tady se děje, že se tu vyvolávají různé konflikty nebo jsou vytvářena hnutí, která směří k omezování lidských svobod nebo režimy, které omezují nebo lidské svobody nebo k tomu směřují, to se děje po celé planetě a dělo se to v průběhu celé lidské historie samozřejmě, tak z mého pohledu, jak to vnímám, je to skutečně z větší části vliv těchto tvorů. A nechci tím vůbec teďka člověka jakoby vymaňovat z nějakého jeho odpovědnosti za svoje myšlenky a činy, to rozhodně ne, naopak. Ale tito tvorové jsou schopni působit na vybrané lidské jedince, prostě si je vyberou, jakoby si je vychovávají, pěstují a dělají z nich pak ty kvazi vládce této planety. Ať už teda ty viditelné, kteří nejsou tak nebezpeční, anebo ty skryté, kteří jsou mnohem nebezpečnější. Jo, a to je jakási jich pátá kolona v tomto světě. Ale ona tady byla vždycky, byla tady i v dobách toho starého Egypta. A je tady i dneska. Jo? A lidé mají strašně zkreslené představy, protože si myslí, a to je zase úmysl, protože si myslí, že jakoby nějaké tajné spolky a podobně řídí tuto planetu, ale není to pravda. Je to skutečně vliv tady těch jakoby negativních emzáků. Tak jo, kteří můžou působit skrze ty tajné spolky. Ano, můžou skrze ně působit. Což taky asi dělají v podstatě. Potřebují nějaký, což dělají, nějakou fyzickou schránku. Což dělají, ale tito lidé sami o sobě jako nějaké tajné spolky a nějaká seskupení jako nemají dost síly sami o sobě, aby zvládli tu obrovskou lidskou masu, která i podvědomě, na podvědomé úrovni jde proti ním, protože lidé nechtějí žít v otroctví. Jo? Nikdo nechce žít v otroctví a nikdo nechce být zneužíván. Takže je tady velice silný vliv prostě ze strany těchto takzvaně mimozemských sil. A teď co s tím? Když tady teď vykládám, no tak samozřejmě řada lidí si řekne, že to je nesmysl, nebo že prostě jsem se zbláznil a podobně, nebo kdo ví, co jsem viděl, jo, v tom stavu mimo tělo. Ale důležité je, aby lidé se o tom přesvědčili. To znamená, aby sami v sobě vypěstovali tu schopnost opouštět fyzické tělo. Aby vznikly takové kluby dálkových pátračů, to jest lidí schopných těch remote viewers, jak se tomu říká v anglosaské literatuře, lidi, kteří jsou schopni opouštět tělo. A teď nejde o to, aby to tělo opustil jenom jeden člověk, ale aby po pořadě ho opustilo třeba 10 nebo 20, 30 lidí a šlo do stejného cíle, jo? Aby našlo stejný cíl a pak se vrátí ten člověk a popíše všechno, nezávisle na těch ostatních.
A takto statisticky lze začít vypracovávat studie o realitě, o tom, co je to realita. Příklad, chceme vědět, jak vznikl třeba COVID, kdo ho vypustil, zda ho někdo vypustil a tak dále, co zatím je, výborně. Tak vytvořme po celé planetě kluby dálkových pátračů. Jo, v každé zemi třeba se může vytvořit klub dálkových pátračů. Hmm. Jak zničíš dálkové pátrače? Z čeho je obviní, že si lehl na gauč? Ten člověk, jo? Ten člověk nejde na žádnou demonstraci, ten člověk nic nedělá. Akorát, že zveřejňuje výsledky své práce. A ať si je veřejnost sama přebere, ty výsledky. Já vidím právě v těch klubech dálkových pátračů v podstatě spásu lidstva. Jo? Je to možná zvláštní, co teď říkám, ale lidstvo spasí kluby dálkových pátračů, protože lidé hledají odpovědi. Ale proč se ptají mě, z jakého důvodu, až budou mít kluby dálkových pátračů po celé planetě, tak mě vůbec nebudou potřebovat, já budu šťastný, jo? Protože prostě se budu moct zabývat jinými věcmi. Ale každopádně bude to úžasné, protože nic neznamená zkušenost jednoho člověka. V podstatě moje zkušenost neznamená nic, je to jenom můj subjektivní nějaký názor, kterému může někdo věřit nebo se mu může někdo vysmát. Takže v podstatě já jsem i velice zdrženlivý a vždycky jsem byl v popisování svých vlastních prožitků. Ale zase pokud nepopisuješ věci skrze své zkušenosti, tak je to strašně suché a v podstatě pak už jenom filozofuješ, jo, nebo nějak teoretizuješ. Takže úplně jsem se tomu nikdy vyhnout nemohl. Ale každopádně, když já třeba vystoupím z těla a jdu někam do stratosféry a dívám se tam na ty vehikly, jo, některé mají tvar trojúhelníku, jiné ten klasický diskovitý a já nevím, co tam všechno létá za různé koblížky, jo, prostě a různé prostě vehikly, tak je vnímám jako jeden pozorovatel a můžu se i do nich dostat, protože pak zase je třeba vycvičit ty dálkové pátrače, aby překonávaly různé štíty, jo? Protože každá ta loď má své ochranné štíty, nebo většina má teda ochranné, často několika vrstevné štíty, které se stávají především z mentální energie, aby se právě dálkoví pátrači, protože většina civilizací ve vesmíru má své dálkové pátrače a jsou to taková tykadla těch civilizací. Jo? Mm-hmm. To nejsou radioteleskopy. Málo kde se používají radioteleskopy. To je pro většinu civilizací něco jako tady vnímáme pazourek nebo pěstní klín, jo? Radioteleskop. Protože dálkový pátrač se dostane na opačný konec vesmíru takhle. Jo? A do jakéhokoliv světa může prostoupit hmotou té planety, může se dostat do jejího jádra, do jakékoliv podzemní základny, nadzemní základny, ale záleží na tom, nakolik má silné centrum v hrudi. Protože když ho má silné, ale i uprostřed břicha konec konců v některých případech, tak se může prodrat těmi štíty, protože právě s tím se počítá, s těmi dálkovými pátrači vlastně v celém vesmíru. Jenom tady na té planetě se s nimi nepočítá, protože lidé tady neví, že je možné vystoupit z těla. Jo, ve většině civilizací, myslím tím rozvinuté civilizace, tak vlastně fungují humanoidní bytosti jako podobné nám, jako podvojné bytosti. To znamená jako bytost biologicko, mentální, jako takzvaně hmotná, ale i jako bytost čistě mentální, jo, protože mohou z toho těla vystupovat, takže jsou jakoby podvojné ty bytosti. A nebo mají aspoň teda svoje, jak říkám, dálkové pátrače. Pokud je to technokraticky zaměřená civilizace, ve které jako větší část obyvatel toho daného světa, to nemusí být jedna planeta, civilizace většinou nejsou soustředěné na jednu planetu, většinou je to řada planet osídlených, tak se mohou soustředit na nějaké jiné věci, třeba víc jakoby na materiální záležitosti, ale vždycky mají svoje profesionály, svoje dálkové pátrače a pomocí nich vlastně ta civilizace vidí. To jsou oči a uši té civilizace. A pak, aby to bylo nestranné, tak většinou ty údaje, které, když se dívám do jiných verzí třeba lidstva, planety Země, nebo verzí posunutých třeba o 300 let do budoucnosti, jsou i takové verze, tak to tam vidím, tohleto.
že jsou tam tihleti profesionální dálkoví pátrači. Aby to bylo nestranné, tak ty výsledky, které oni přinesou, pak zpracovává umělá inteligence. A samozřejmě, že to už je ta wide, ta široká, ne ta narrow, naše současná, ale to je ta široká, která myslí, která v podstatě zpracuje během sekundy milionkrát víc informací než celé lidstvo dohromady. A ta je schopná objektivně vypracovat vlastně to, jestli ty informace bez jakýchkoliv emocí je objektivně vypracuje to, jestli jsou relevantní anebo nejsou. Jo? A samozřejmě je třeba naučit ty dálkové pátrače, aby teda dokázali procházet těmi clonami. A když máš dostatečně aktivní střed hrudi, střed břicha, tak projdeš v podstatě každou clonou a tady ti šediváčci nemají šanci se ukrýt. A ty se dostaneš dovnitř a tam vidíš, můžeš jít do jejich vědomí, do jejich mozků, jo, prostě do jejich kvazi duší. Některé ty organismy jako, jsou jako my, to znamená mají ducha. Některé, tam je to sporné, jo, některé prostě víc připomínají takové bioroboty, ale stejně je v nich nějaké vědomí, jo, stejně je v nich prostě, i ten biorobot může mít v sobě nějaké pole mentální a ty můžeš vstupovat do těch tvorů a prostě zjišťovat vlastně jejich záměry. A tohle to podle mě lidstvo potřebuje jak sůl, prostě podle mě tohle to bude ta revoluce, až nechci říct v každé zemi, to nemusí být v každé zemi, bylo by to ideální, kdyby to bylo v každé zemi, ale když na této planetě bude několik set center dálkových pátračů, tak lidstvo získá oči a uši. A už se nebude muset ptát nikoho, nějakých duchovních učitelů a tady těch podvodníků, jo, těch lidí, co to vlastně zneužívají, té slepoty a hluchoty lidstva. Jo, protože uvědom si vlastně to, že lidstvo je teď jakoby slepé a hluché. A ty zástupy těch lidí, ty tisíce, miliony lidí se doprošují prostě toho, aby získali nějaké informace. Chodí třeba k různým gurům, duchovním mistrům. Jo, a teďka je uplácejí za to, aby oni jim poskytli nějaký zlomeček informace. A proč? Jo, je to úplně zbytečné. Je třeba jakoby to poznání v pravém slova smyslu demokratizovat. Jo? To znamená vlastně zpřístupnit ho každému. A já nechci, aby lidstvo bylo závislé prostě třeba na lidech, jako jsem já, jo? Prostě, kteří jsou schopní něco vidět, jo? Jsou schopní vnímat, protože jsou prostě tak koncipovaní, prostě takoví lidé jsou, vždycky byli, ale je třeba, aby lidstvo právě si vytvořilo tyto struktury v sobě a aby se naučilo i procesovat ta data získaná, jo, bez nějakých emocí. A potom je možné vyřazovat třeba iluze, jo, fejky různé a je možné se dopídit pravdy. A pak je možné najít odpověď úplně na všechno v podstatě, jo, úplně na všechno a lidi začnou prostě v podstatě fungovat jako něco rozumného, jo? Jako rozumný celek, který je schopen se taky bránit konečně. Jo? Je schopen se rozhodnout, s jakou civilizací nebo s jakým druhem, jakým typem života chce kooperovat a s jakým nechce kooperovat. Protože my nemusíme se nechávat tady nějakým způsobem zneužívat, no. Jo? Nějakými šediváky, nějakými prostě tady těmi tvory. My můžeme si vybrat, s kým chceme kooperovat a s kím nechceme kooperovat. Někteří ti tvorové, některé ty formy života třeba si zvykli získávat materiál jakoby k provozu těch svých civilizací třeba z krve, jo? Že potřebují krev a z toho získávají vlastně sílu. Ve starověku byly stavěné speciální, no, v uvozovkách svatyně. A je zajímavé, že ty svatyně mají úplně stejné geometrické rozměry třeba v Mezoamerice nebo Jižní Americe a třeba v Izraeli, třeba Šalamounův chrám, jo, je kopií podobného prostě v uvozovkách chrámu někde v Jižní Americe.
Takže jsou to prostě určité stavby, určité stroje. A teď do určitých míst se lila krev v těchto strojích a ta proudila nějakými žlábky, vytvářela obrazce určité speciální. Vezmi si, proudí krev, vytvoří speciální geometrický obrazec. To je všechno, to není ani magie, to je prostě technika, to je hrubá technika, která dostává smysl, můžeme tomu říkat magie z neznalosti, jistě, ale to je prostě technika, která získává význam a smysl pro toho, kdo chápe multidimenzionalitu, jo, bytí. A ta energie prostě šla do nějakých jímek, někde třeba v tom 3,5. nebo 4. rozměru. A jaký význam mají oběti, lidské nebo zvířecí? Přesně tady ten, že bytosti z 3,5., 4., 5. rozměru získávali tímto způsobem a dodnes třeba někde získávají prostě životní sílu. Jo? Ale jsou i nebezpečnější ty tvorové, kteří tu životní sílu získávají přímo z našich emocí. Třeba představ si zavřít teda to lidstvo na rok tady do té karantény, jak teďka už rok je v karanténě, a teď nějakým způsobem vznikají, vytvářejí se nové a nové viry. A teď tady máme indickou supermutaci a brazilskou supermutaci a furt nové mutace a to lidstvo je zavřené ve vězení. A vezmi si, stoupá domácí násilí, hádky v rodinách a tak dále. A to všechno je energie. To všechno je energie, která proudí někam. A lidé si to neuvědomují, ale to všechno sytí nějaké formy života. Jo, to utrpení, všechno to utrpení, děti nemůžou do škol, jo, jsou doma v podstatě v prostředí, kde prostě, co si budeme povídat, jo, to prostředí není ideální. A je výbušné, je plné prostě nějaké de facto násilné energie, emocionálně násilné energie v mnoha případech, protože prostě lidé nekultivují dostatečně své energie. A za tento rok třeba z téhleté planety odešlo obrovské množství právě energie do těchto rozměrů, jo, a k těmto bytostem. Takže lidi by se hlavně měli dostat z toho, tady toho v podstatě kosmického vězení, jo, tady z té pasti. Ona tady, ta planeta nemusí být vězení, to může být ráj, jo, a lidé tady mohou žít rajské životy, ale z mého pohledu jedině poté, co buď to se všichni naučí vytělesňovat, nebo si aspoň vytvoří teda to lidstvo jako své nástroje, chápání univerza, chápání bytí i sebe sama, si vytvoří tady ty kluby nebo tady ty prostě ta střediska těch vytělesňovačů, jo, těch dálkových pátračů.